Tady v Phuketu už bude 1 hodina ráno a já tady před Muay Thai Tiger Gym ještě vybehávám, protože ta váha se sama neudělá a to byl hlavní důvod, proč jsem vylezl teďka na 14 dní do Thajska, protože jak jsem byl nemocný a po nemoci, tak jsem za kůřou trénoval hlavně technicky a díky tomu jsem hodně přibral a spadla mě kondice, takže teďka jsme v Thajsku na 2 týdny se zaměřením na tvrdou kondiční přípravu, protože až se vrátím, tak mám naplánovaný kemp v Německu, kde mimo plno skvělých středních vah mají taky jednoho frajera, který porazil Kinsla v jeho posledním zápase mimo Octagon. Vy, co sledujete MMA, tak určitě víte, o koho se jedná. To pro mě bude velká výzva, velký challenge a velká zkušenost. Potom strávím týden v Čechách mezi těma nejlepšíma gymama, co tam máme, ať už Pražský rohovník, Spable Gym v Laně s Jakuzou, v mým týmu Rangers, anebo sparingy v Monster Gymu. Potom vyrazím směr Polsko, Ancos a potom mám přípravu s klukama z Londýna, z London Shoot Fighters. Takže do té doby, než nastoupím v Liberci, tak mě čekají 4 zahraniční kempy. Tenhle ten je v Thajsku, v Teplíčku, na tvrdou kondiční přípravu. A po Liberci mám měsíc na to, aby jsme trénink v Randers gymu a s klukama z Londýna soustředili specificky přímo jenom na Kinsla. Tak to sledujte, budu vás informovat o tom, že samozřejmě v Liberci nastoupím a po utvereně si dojdu pro to, co mi patří, a to je ten pás střední váhy, když plno zlohlasů tvrdí, že tam nenastoupím, nebo že si proto nedojdu. Já si proto dojdu, budu vás informovat tady z Phuketu, jak makáme. Sledujte to, to vyžadu první. Os!